vážení svadební hosté, dovoluji si vás tímto z této slavnostní den přivítat a jsem potěšena, že mohu být u toho, kdy se zde přítomní snoubenci rozhodli vstoupit do stavu manželského a já jim i manželský svazek potvrdím. Až dosud se vaše cesty míjely. Každý se si kráčel po té své, někdy krásné a prosluněné, někdy blátivé, až jste došli na osudovou křižovatku, kde jste se potkali. Rozhodli jste se, že Tady ta řeka protéká bez jakéhokoliv problému, tady není ani památku po nějakém ledu nebo něčem takovým, stojí na mostě Bytyšce s místostarostkou naší, díváme se do vody a nic nevidíme a odhadujeme, že asi nikde nic podobného nebude. Thank you.
Na trase počítáme s třema zastávkama, to znamená první Babí Lom, rozhledna, potom se zbavíme veškerých našich lelků u lelkovače, neboli v pasti na lelky. Tam vám něco kolem toho povykládám, jak to radní z obcí Česká Lelekovice a Vranov vymysleli, jak k tomu vlastně došlo. A před Vranovem ještě bude mít možnost se podívat za nekonečno. Paní starostové, sedneme na kola.